Naše životy formují tisíce příběhů. Jsou všude kolem nás. Některé trvají dlouho, jiné jen krátce. Příběhy legend však žijí navždy. Držitelka 9 zlatých slavíků. Přes 10 milionů prodaných alb. Můj čas se ocit v tísni časové. Nejprodávanější česká zpěvačka všech dob, Hana Zagorová. Ve spolupráci se Státní tiskárnou cenin je nám velkou ctí představit vám exkluzivní pamětní list v podobě bankovky, vydaný k poctě Hany Zagorové, který nám bude vždy připomínat její velkolepý a výjimečný příběh. Protože legendy žijí navždy. Pokud to Hanka vidí, tak z toho má určitě velikou radost.